Stavební deník záznam 49. Minulém týdnu jsem se v rámci rekonstrukce kromě jiného hned na začátku pověnoval rozbalení a seznámení se s novým čerpadlem. To se chystám použít do výkopu kýmce, aby mi dnešní zakopu nevyplavala. Dále jsem se vrhnul na zabetonování prostoru po staré pratli. Opět mě překvapilo, kolik taková malá mezera sežere betonu. Myslel jsem, že jeden pytel bude s přehledem stačit, ale nakonec jsem musel načít i druhý pytel. Pak jsem se vrhnul na úklid koupelny v patře, protože už se mi na domě pohybuje topenář a chci, aby měl dost prostoru při práci. Od topenáře jsem taky dostal domácí úkol a to zazdít vývod staré šachty z komína, protože přesně v tom místě bude uchycení nového kondenzačního kotle pro vytápění a ohře vody. Na závěr jsem pak ještě přidělal další kameru, která pokryla poslední slepé místo kolem domu. Stavební deník záznam 50. Předchozí týden se točil hlavně kolem konečné úpravy výkopu pro novou jímku, kterou by měli přivést tento týden. Nejdříve jsem odstranil špičku kamene, který tvoří téměř celý spodek výkopu. Myslel jsem, že to dám najednou, ale nakonec jsem to dělal postupně v průběhu úprav. Dnož jsem na začátku upravil přibližně do roviny pomocí menších kamenů s línou a pak následně udělal pískové lože, tak jak mi řekla firma s jímkami. Po práci ve výkopu jsem pak vyzkoušel nové čerpadlo, jelikož mi k němu konečně dorazila hadice. Taky dorazil samonivolační laser, takže jsem ho musel samozřejmě vyzkoušet. A když už jsem v tom byl, tak jsem taky přeměřil, jak je přesný. Kromě jiného jsem byl také k dispozici topenáři, který za minulý týden udělal rozvody pro topení a nový rozvod plynu do kuchyně. Pár hodin jsem taky věnoval plánování rozvodu v přízemí a samozřejmě úklidu. Stavební deník záznam 51. Minulém týdnu se z rekonstrukce viditelně trochu postoupila, protože máme konečně usazenou odpadní jímku. Sice o pár dní později, než bylo původně plánováno, ale lepší pozdě než nikdy. S chlapama jsem si moc nepokecal, protože polština není zrovna můj rodný jazyk, ale ohledně práce jsme se domluvili a bylo vidět, že vědí, co dělají, protože jímku usadili bez jakýchkoliv problémů. Potom jsem se vrátil zpět k rozvodům elektřiny. I když jsme měli všechno naplánované dopředu, tak jsem stejnak musel při kreslení provést několik změn, protože by rozmístění světel nedávalo smysl. Výhodu jsem ale pak měl v tom, že jsem musel vyřezat jen svislé drážky, protože vodorovně budou kabely vedeny v podhledech. Taky dorazila svářečka na trubky, kterou jsem musel jak jinak prohlédnout, jestli se během transportu nepoškodila. Jo a soupis časů a financí teď nově najdete v popisku videa. Stavební denník záznam 52. Za minulý týden jsem se na barák dostal de facto jen na jeden den, ale i tak jsem aspoň stihl natřít horní desku jímky ochranným nátěrem. Po první vrstvě jsem pak zbytek nátěru naředil vodou a udělal ještě jednu vrstvu, abych přetřel místa, která jsem předtím vynechal, nebo se tam nátěr na poprvé nechytl. Poté jsem začal pracovat na výkopu pro opěrnou zítku před barákem, protože v brzké době začnou práce na obecním chodníku. Jako první jsem se vrhnul na část před příjezdovou bránou, kterou kvůli sítí musím vykopat ročně. No, chvilka kopání a byl jsem úplně vyřízený, tak uvidíme, co stihnu tento týden. No a na závěr jsem taky chvilku pracoval na bednění pro beton na strop v obýváku, protože se bude vylévat stejný den jako základ pro opěrnou zítku. Tak ať to mám také hotové.